Vítám vás, přátelé, na mým YouTube kanálu. V tomhle dílu se budu opět věnovat busíku a koukneme se podrobněji na kliku. Rozhodl jsem se, že vyměním veškerý ložiska, který vyměnit motoru jdou. A má to tu nevýhodu, že se musí z té kliky stáhnout tyhle ty ozubený kolečka, což byl docela boj. Uvidíte za chvilku. Jak vidíte, teď už to dělám špatně. Samozřejmě originálním stahovákem se stahují všechny kola najednou. No, takže jsem to tam nějak musel se takhle chytnout tím stahovákem, ale jak se později dozvíte, tak jsem si to ozubené kolo poničil. Já na to přijdu až mnohem později, což uvidíte v nějakých budoucích videích. Těma čelistma jsem si napěchoval jeden z těch zubů. A teď jsem se vlastně dostal k tomu ložisku, kvůli kterému jsem to vlastně rozebíral.
podle manuálu může mít ta klika 300 do mínusu, což vlastně ta leta má. Zajímavost, všimněte si, jak je to ložisko i z vnější strany, kde je vlastně uplý bloku takhle barevně zbarvený. Tak mě docela zajímalo, co se tam stalo. No, teď přišla ta nejnudnější část celé práce. Tenhle Figo jsem už pokoukal na YouTube. Nářeju vlastně tyhle ty ozubený kola a oni se roztáhnou a měli by jít snadno nasadit na tu kliku. Thank you.
kam jsem si do tohle návodu zapsal jednotlivý čísla těch ohnic, abych je dal přesně na to samé místo, jak byly. A oni ty ohnice na sobě mají takový výstupek, takže se musí natočit do správné polohy. Takže jsem to tak složil podle návodu, doufám, že dobře. Ohnice se utahují na nějaký moment. Správně se ještě ty matky mají zajistit, což já v té době, když jsem tohle tu kliku skládal, jsem nevěděl. Takže to uvidíte někdy v nějakých následujících videích. Každopádně teď ještě se koukneme na boční vůle. Podle manuálu je povolená vůle 0,1 až 0,4 mm. Takže já to takhle zkouším s pár dvěma měrkama, je to tam prostě v pořádku, ta 0,4 mi tam nevleze. Videu všechno. Jenom pro zajímavost, nemusíte se bát, že bych se nevěnoval pumpám. Mám rozdělaný dva projekty, takže to můžete si těšit, budou i ohledně pump další videa. Ale teď přes to zimní období já mám hlavně rozdělaný tohle busíka, takže to chci dát dokupy, abych se mohl zase, až přijde sezóna a léto, věnovat pumpám. Takže nebojte se, budete se mít na co těšit. Mějte se krásně, zase příště, ahoj.